Díl 2. Maçın ikinci yarısı olmasına rağmen maçta hala bir gol sesi duyamadık. Bugün iki takım da defansif ağırlıklı bir kadroyla çıktı sahaya. Kdo to? Maçın ilk yarısı genellikle orta saha mücadelesi. Zavřete! Zavřete! Jde po mně! Co je zase? Musela jsem přijít, protože jde po mně. Kdo po vás jde? Neotvírejte dveře, nebo sem vleze taky. A kdo? Já to vyřídím. Strašně se bojím. Není třeba, když mě necháte... Ne. Otevřela jsem dveře a zíral na mě těma obrovskýma očima. Počkejte. O čem to mluvíte? Pavouk. Je tam pavouk? Ano. Nesan, běžte. Jděte, pavouk přece lidem nic nedělá. Potřebuju si odpočinout, běžte. Ne, to nejde, mám z pavouku hrůzu. Nebojte se, musíme se postavit svým strachům, abychom je překonali, ano? Běžte. Tak jděte. Bude to dneska? Hm? Ta se mi zdá. Kerim akıyor soldan sayın seyirciler. Bir yılan gibi nüfuz ediyor savunmanın arasına. Kerim şimdi sokacak. Kopni. Hadi Kerim. Kopni. Hadi şimdi. Pane Olmadı. bože. Alta çıkıyor. Ah be Kerim. Ne yaptın Kerim? Şu an bir yerlerde Neyse. senin yüzünden kalp krizi geçirdi be Kerim. Co zas, co zas? Sakın be Kerim. Ano? No, nebudete tomu věřit, ale... Povídejte, u vás já uvěřím asi všemu. No, našla jsem si na internetu telefon a zavolala jsem člověku, co hubí hmyz. Výborně. Ale ten může přijít až zítra. Přejdeme k další části. Jistě, zrovna se chystám k tomu dostat. Tak mluvte, vyklopte to. Chci říct, víte, že bych se schoulila tady na gauči a dneska tu přespala. Je to pro vás problém? Ano, to je obrovský problém. Vážně? Vážně. Ale jsem chudák. Pojďte. Ale mám 2 podmínky. Jasný? Nepřevrátíte mi byt vzhůru nohama a za druhé budete sticha, protože sleduju zápas. Dobře? Platí? Platí. Moc vám děkuju, budu tiše jako myška. Ani o mě nebudete vědět vážně, ani nepípnu. Tak o tom nepochybuju. Co? Nestůjte, posaďte se. Jo, řekla bych, že vám nechci zablátit byt, ale zas tak čistotu nemáte. Ne, to jsem nechtěla říct. Spíš, že tu nechci stát jako zmoklá slepice. Můžete mi něco půjčit? Samozřejmě, Nissan, ovšem, že ano. Pane bože, já musel někomu provést něco hodně zlého. Jakou barvu má ta žirafa? Fialovou. Jenže žirafa není fialová, tati. Může být, protože ji vybarvujeme my. To je výhoda malování, he? Jo, to je. Tak pojď. Lejdiní rodiče se rozvedli. Opravdu? Su, nepůjdeš spát? Můžu zůstat ještě chvilinku. Tak dobře.
si hraj. To je mistrovství, že jo? Neprohráváme. Dejte to víc nahlas. Vážně? Budete tu sedět a dívat se? Ano, budu. Ale tenhle Kerim mi poslední dobou pěkně pije krev. Úplně ztrácí kontrolu nad svýma nohama. Být jeho trenérem já, zaměřím se na jeho nohy. Ale co? Máte pravdu. Ztratil kontrolu nad nohama. To já jen tak omylem asi z únavy. No, ale ten Kerim hrál v Německu tak dobře. Potom, co přišel sem, se ta jeho šikovnost úplně vytratila. Vydělají peníze a pak si už jen užívají. Máte zájem o fotbal? To je sice prima, ale snědla jste všechny čipsy. Myslíte si, že to nevidím? Syne, vy mi počítáte sousta? Do tolika ani neumím ho počítat. Ale uznejte, že jíte rychleji než normální člověk. Jenže potom se lidi těm příšerám začali smát místo toho, aby z nich měli strach. Takže to vlastně vůbec žádné příšery nebyly. A tím pohádka končí. Proč na začátku straší lidi? Rozesmávat je mnohem příjemnější, než je děsit. Opravdu, mám číst znovu? Ano. Pojď, už půjdeme spát. Přečteme si ještě jednu. Ale já už jsem strašně moc ospalý. Nebudeme už číst, budeme spát, protože holčičky, které spí, rostou a potom, co vyrostou, můžou napsat vlastní pohádku. Dobře, spím. Tak to je dobře, broučku. Tati, Co pak? zůstanu tady. Můžeš tu být kdykoliv chceš. Myslím na pořád. Srdíčko, moc tě miluju. Neboj se, nikdy se nerozdělíme. Ale tvojí mamince se taky stýská, taky tě musí vidět. Ale někdy zůstaneš se mnou. Přijdeš se mnou kdykoliv budu chtít? Kdykoliv budeš chtít. Přísaháš? Přísahám. Tak, teď můžu spát. Düğünden sonra çevre köyleri de gezip sizin için yöresel şahane lezzetler tadacağız. Buradan çevre köylere gitmek çok kolay. Tak si jdi. Já rozhodně nikam nejdu. Oh, mutfaktan mis gibi kokular geliyor. Evet, mutfağa doğru ilerliyoruz sevgili izleyicilerim. Ayvacı, en güzel özelliği de güzel manzarası. Ano. Doktore, omlouvám se vám, asi jsem usnula. Taky už půjdu. Jde si spát, hm? Doktore, Co je, Nisen? no, nedáte mi čisté povlečení nebo tak něco? To musím? Jistě, bylo by to fajn. Tak fajn. Dobře. Hop.
A je to... To ne. Tak tohle jsem ještě neviděl. Nissan. To je zeď a tohle je gauč. Co se dělá? Spí se na gauči, ne na zdi. Jasný? Pojďte honem. No tak, šup. Co to děláte? Pouštím televizi. A proč? Nedokážu v tichu usnout. To chápu, ale nemůžu spát, když je hluk. Rozumíte? A tohle je můj byt. Takže platí moje pravidla. Dobrou. A co to? Nissan. Co se to tu děje? Vyděsil jste mě k smrti. Zbláznila jste se, kolik je hodin? Chtěl jsem snad snídani, jen se chci vyspat. Rozumíte mi, Nissan, já jen chci spát. Ale já jsem dojel koupit nějaké jídlo k snídani, protože máte úplně prázdnou lednici, abych vám poděkovala. Nissan, podívejte, nemusíte mi za nic děkovat. Platí? Děkuju, že jste tohle připravila, ale já nechci snídani, chci spát. Teď půjdu a vyspím se. Tak mě prosím, nebuďte zpěvem. Dobře? Ani chraplákem? Nespívejte. Dobře. Dobře, tak se nasnídáme. Budu mít zapnutý telefon. I kdybyste mě nezastihla, zavolám. Volejte kdykoliv. Nemusíte se ničeho bát. Proč ten protažený obličej? Nechoď dnes do práce, tatínku. Zlatíčko. Něco ti povím. Poslouchej. Dneska do práce bohužel jít musím. Ale vrátím se brzy. A mám překvapení. Vezmu tě na karneval. Cože, fakt na karneval? Ano. Opravdu? A za co půjde moje holčička? Za princeznu. Co za princeznu? Ano, za princeznu. Já musím... Pane Sinane? Doktore Sinane? Co je? Já mám takový problém. Určitě je jen jeden. Jo, tenhle je vážně důležitý. Nissan, já se sprchuju. Dejte mi pokoj, prosím vás. Aspoň teď mi dejte pokoj. Ale ten můj problém je v tom, že musím opravdu nutně čůrat. Počkejte. Ale já nemůžu čekat. Slyším skrz dveře téct vodu. Nedokážu to zadržet. Vydržte. Už jdu ven. Dobře. Hele, Nissan, zrovna jsem si říkal, je to tak milá dívka. Připravila mi snídani, je tak šikovná, nechápu, proč jsem se zlobil. Ale už jste mě zase vytočila. Váš byt už bude deratizovaný, že? Už přišel, teď je nahoře. Běžte, Jdu. běžte.
Dobrý den. Zdravím. Jméno? Ayla. A co vaše? Jméno? Berzan. Zaregistrovala jste se? Nejste tu? Měla jsem se registrovat. Můžu to udělat později? Tak dobře. Co vás trápí? Máme velké bolesti hlavy. Ne často, ale občas. A pobolívá mě žaludek. Povězte mi o těch bolestech hlavy. Kde vás to bolí? Jde to ke krční páteři a pak takhle dolů. Rozumím. A co ten žaludek? Bolí vás často? Občas. Máte stresující práci? Spíte kvůli něčemu špatně? To bývá spouštěčem těchto potíží. Ano, mám stresující práci. Ale taky je zábavná. Je to komplikované. Rozumím. Napíšu vám léky, když by se bolest objevila. A vyvarujte se stresu. Cože? Neuděláte žádné testy? Nemusím jít na rezonanci. To není nutné. Kdyby bolesti pokračovaly, uvidíme. Co vlastně děláte? Jsem doktorka. Hledal jsem tě. Seznámili jste se? No, snažíme se o to. Seznámit? Chápu, začneme znovu. Doktorka Ayla bude pracovat v naší nemocnici. Tohle je Berzan. Těší mě. Nemá smysl pro humor. Co se stalo? Nevím. Provedu tě po nemocnici. Aspoň do nemocnice se naše cesty rozdělí. Odpočinu svojí hlavě. Vy ale v tom istanbulském provozu jeďte opatrně. To dělám vždycky, nemusíte se bát. Vy musíte pořád něco mít. Jste vztekloun. Mám nervy na pochodu. A Nisan, prosím, nenabořte mi dneska auto. Co je? Nestartuje? Startuje. Jen jsem se rozhodl riskovat svůj život. Ale? Nisan, už jeďte. A nemluvte, prosím. Dobře, jen okamžik. Dejte pozor. Dobře. Takže na druhém konci chodby je lékařský pokoj. Aylo, pojď, seznámím tě se sestrou Asuman a Malikem. Sestra Asuman a tohle je Malik. Ona je sultánkou mezi sestrami a on je srdcem recepce. Nepřehánějte, doktore. No, svěřím tě do jejich péče, mám práci, ale pak budeme pokračovat. Tak dobře. Svěřuju vám ji. Dobře, doktore. Dobré ráno. Dobré ráno. Dobré, doktorko. Neříkej to mi, doktorko. Vážně připadám si pak stará. Můžete se uvolnit. Všem doktorům říkáme, doktore, doktorko. Neříkejte. Ti doktoři vás ale nějak děsí. Já nic nepovím v klidu. Dobré ráno. Dobré, Dobré, doktore. Slečno Aylo, můžu s vámi mluvit? Jistě. Dobře. Zatím. A neříkejte mi, doktorko, platí? Posu. Není divná. Řekla posu? Takhle okrádat doktora o čas byla chyba. To, co jste udělala, bylo neetické. No tak, proč se tak vztekáte? Já se nevstekám. Ale ano.
Nechte to být, takový stres není dobrý. Uklidněte se, netrapte se tak vším. Pobavili jsme se, zasmáli se a je to pryč. Hodně stresu vyčerpává, ne? Uvidíme se. Co jsem komu udělal? Nesedli jste si? Ani moc ne. Má jiný přístup, obecně, jako člověk. No, Ayla je uvolněná. Má jiný přístup k životu, ale je to naprosto skvělá doktorka. Počkej, až narazí na syna, to teprve vybuchne skutečná bomba. Proč? Počkej a uvidíš. Já vím, doktore, že jste tu trochu nacpaný. Uvědomuju si to, ale co se dá dělat? Želvička je skromné auto, ale je moc roztomilé a solidní. Nenechte se klamat jeho vzhledem. Kruci! Nissan, Hele vy, co je tohle za moresy? Lidi se rozhlédnou vlevo a pak vpravo, než vědou na křižovatku. Bože, kde jste se učil řídit? Okamžitě vraťte řidičák, zachráníte tak spoustu životů. Mám se učit řídit od vás? Zalezte. Nezalezu do auta. Jak mě přinutíte? Donuťte mě. Turecké ženy jsou na silnicích, máme taky svůj hlas. Piráte silnic. Chcete vyvolávat potíže? Potíže? Zalezte. Nezalezu, tak pojďte a donuťte mě. Řekl jsem, zalezte do auta, koledujete si? Co to má znamenat? Co to má znamenat? Co jako? Nissan, počkejte. O čem to mluvíte? O co si koledujete? O nic nejde, kámo. Nejsme kámoši a radím vám, jeďte nebo vás donutím. Dobře, nerozčilujte se, jen jsme si popovídali. Nastupte a jeďte. Už jeďte jedu. už. O co vám sakra jde? Pohyb, pořád mluvíte. Je jako krocan, jeďte. To jste nemusel. Ten člověk by se mi býval omluvil. Určitě. Dobře, nebudu se hádat. Jedeme? Jedeme. Třikrát jízda na červenou, 4 nebo 5 děr, několik vzácných let života, o které jste připravila nás, občany. Ale to je hrubé, vážně dost neomalené. Já jsem špatná řidička, já jsem netolerantní osoba. To bych radši přešel. Jak jste mohla v istanbulském provozu přežít až doteď? Jak jste přežila do tohohle věku? Náš život je nabitý akcí. Každý má tajemství. Zkrátka jsem přežila a k dovršení všeho... Překvapení. Prober se. Sestro? Co tady děláš? To ne. Ahoj. Ahoj. Co je, spolkli jste všichni jazyk? Překvapila si mě. Proč jsi nezavolala předem? Bylo to překvapení, hošánku. Jaký pak hošánek? Jsou mezi námi jenom 2 roky. A mám pro tebe další překvapení. Jaký? Budu prozatím bydlet u tebe. Tak mi nech udělat klíč, ano? Doktore Sinane, váš pacient je připravený. Dobře. Nissan. Ať se daří, Nissan. No, půjdu. Zkontroluju pacienty. Ať se daří. Mám hlad, Vždyť jsi jedl, jak můžeš mít hlad? mám hlad. Zdravím. Dobrý den. Tak, mladíku, jak se jmenuješ? Kutaj. Kutaj. Kutaj, zvracení a slabost. Je to tak?
Pravda, taky má vysokou horečku, třese se a vůbec nemůže vstát z postele. Jste jeho otec? Přesně tak, jsem Aykut Yildirim. Zdravím, pane Dobrý Aykute. den. On je Kutaj a on Aykut. To je ale povedená hříčka. To já jenom tak vtipkuju. Mám hlad už od božího rána. Umírám tady hlady. Máš hlad? Můžu ti něco přinést, jestli chceš. Co by si zdal? Donér, taky tulumbu, dal bych si taky baklavu a pak ještě... Je mi líto, ale musíš být trpělivý. Dobře? Protože ti musíme udělat nějaké testy. Řekl jsem, že mám hlad. Já to chápu, je to otrava, ale musíš vydržet. O čem to mluví? Tati, řekni taky něco. Mlč. Ovšem, že má chlapec hlad. Hlad je protivná věc, já to znám. Slečno Nisan, nemluvte bez vyzvání. Prosím. Dobře? A ty se nevstekej, ha? Ach jo. Kolik vám je, synku? Je mi 32 let. Skoro 33. Jste ženatý? Ne, nejsem. Ale jste moc pohledný muž. Máte akorát věk na ženění. Ožeňte se. Dobře. Takže s dýcháním problém není. Já neříkala, že mám problém s dýcháním. Tak v čem je tedy problém? Mám bolesti zad, opravdu velké. Vystřeluje to odtud až do strany a nechce to přejít. Dobře, můžete se položit na záda? No, jsem lehtivá. Když se mě dotknete, bude mě to šimat. Já dám pozor, nebojte se. Já nelžu, nevymýšlím si Pojďte, pomůžu vám. Dobře, synku, ale budu se smát, když to bude šimrat. Připravená? Ano, pojďme. Dobře. Říkala jsem vám, že jsem lehtivá. Ale já to musím udělat, jinak nic nezjistím. Dobře, budu se ovládat. Můžu? Ano. Jste připravená? Jo. Tak jo. Výborně. Jsi moc statečný. Spousta dětí by už určitě brečela. Ale ty jsi silný. Je po svém otci. Víme, jak se máme chovat před krásnou ženou, jako jste vy. Je mi podobný, že? Snad trochu. No, upřímně ani moc ne. Říkám si, kolika si máte dětí, že tak dobře vycházíte s Kutajem? To se stává zřídka, když... Ne, já děti nemám. Ne, opravdu? Tak to má váš manžel štěstí, protože z vás jednou bude krásná maminka. Děkuji vám, ale jsem svobodná. Nepovídejte. Já taky. Promiňte. Až skončíte s flirtováním, můžeme pokračovat? Doktore, teď jste pořádně hrubý, protože pan Aykut se o nic takového nesnažil. Jste si jistá, Nisan? Promiňte, doktore, chcete tím něco říct? Zřejmě tu něco naznačujete. Nic nenaznačuju. Mluvíme přímo, neskoušejte to na doktorku, ano? Koukněte, doktore. Jednám s vámi s úctou a to stejné čekám i od vás. Nebo se musím odvolat na svoje práva? Odvolat na svoje práva? Zajímalo by mě, jak to uděláte, Prosím, dobře, okamžik. Vraťme se prosím k problému. Myslím postarat se o Aykutovo, promiňte, vlastně Kutajovo zdraví. Aha. Kutaj? Kutaji? Kde je Kutaj? Kutaji? Kutaji, chlapče? Kvůli vám teď utekl. To je kvůli mně? Ano, flirtuje s vámi a vy to nechápete. Něco vám povím. Pustil jste se Nisan, do toho... prosím, nechci se s vámi hádat. Ale... Nehádejte se a najděte mého syna. Kutaji? Kutaji? Prosím, puste mě, nechte mě pracovat. Jak vás mám takhle vyšetřit? Už mě to obtěžuje. Nechci to. Pomozte mi Dobře. vstát. Držíte mě? Slečno Aylo,
Nemusíte mě titulovat slečno. Máte práci, přijdu později. Já už končím. S čím končíte? Vždyť jste mě ještě ani pořádně nevyšetřil. Pro rány boží, neříkala jste, že už to nechcete? Ovšem, že to nechci. Nepřesvědčil jste mě. Nenalákal. Jste doktor, dělejte svoji práci. Máte nejspíš vyhřezlou plotínku a musím vás nutně vyšetřit. Vyhřezlou plotínku? Jak víte, že je to vyhřezlá plotínka? Ani jste mě nevyšetřil. Protože jste mě nenechala. Doktore? Doktorko? Nemohla bych vyšetřit vaši pacientku? Jistě. Můžete takhle zvednout ruce? Teď se vás dotknu. Připravená? Dobře. Proč jste byla předtím lehtivá? Naložili toho pořádně, co? To jo, jsem zvědav, kdo to všechno sní. Jo, myslíš, roznesou to po sousedech, všechno to sami nesní. Máš pravdu. Nejsem hluchej. Kutají, no tak vylez ven, když vylezeš, koupím ti velký sendvič. Tohle je mnohem lepší než sendvič. Ty hloupá. Kutají! Ten muž s vámi flirtoval a vy jste si toho nevšimla? Doktore, vážně si to neuvědomuju. Navíc myslím, že to dělal jenom ze zdvořilosti. Nissan, nebraňte toho chlapa přede mnou. Postarat se o toho kluka byla vaše práce a je pryč. Je to moje vina? Ano, to je. Úplně všechno jste tím totiž zkazila. Jak se cítíte teď? Nevím, co jste udělala, ale cítím se moc dobře, děkuju. Jste lepší než tenhle nešika. Proboha, to snad Nepřehánějte. Pan Berzan je skvělý lékař. Vy jste jeho učitelka? To nejsem. S vámi je ale legrace. Můžete vstát. Doktorko, co si o tom myslíte? Má podle vás vyhřezlou plotínku? To si nemyslím. Jak to? Nemyslím si to. Podle mě jsou to její ledviny, renální adenom. Bolest se zvětšuje s pohybem, takže plotínka. Je to možné, ale bolest se nešíří z kříže do nohou. Nejsou tam symptomy změny motorických schopností, takže to nebude plotínka. Já jsem si jist, že je. Tak ale dost. Už se rozhodněte, co je se mnou. Doktorko Ajo, váš pacient čeká. Měl byste udělat rozbor moči a CT ledvin. Ale je to přece vaše pacientka. Hodně štěstí. Hezký den. Bohem. To je chytré děvče, měl byste jí poslouchat. Ještě děkuju. Maliku, Doktore? našel se ten kluk? Ne, doktore, Sinan a Nissan ho hledají. Vyhlas to ještě jednou. Jistě, doktore. Kutaji, jestli mě slyšíš? Jedna. Utíká, Maliku, on utíká! Chyť ho, Sinane! Kutaji! Nissan! Běž! Nissan, chyťte kluku, ho! no tak stůj! Kluku! Kutaji! Pojď sem, mladej! Kutaji! Kutaji! Kutají. Líbilo se vám to? Promiňte, To, co jste předvedla. Jak jste mě tam ponížila. jenom jsem vám s ní chtěla pomoct.
Už to děláte zas. Proč se neusmějete? Určitě máte krásný úsměv. Nechte být můj úsměv. Jak se mnou můžete takhle mluvit před pacientem? Jak mi teď má věřit? Důvěra je důležitá. Ano, důvěra je důležitá. Věděla jsem, že na tohle dojde, protože vás mám prokouklýho. Ale stejně... Stejně co? Nemohla jsem mi vystát, že byste ji poslal domů s léky na bolest. Pro mě je to důležité. Má vyhřezlou plotínku. Ne, to nemá. Kdybyste měl vyhřezlou plotínku, věděl byste to. Jak víte, že jsem ji vyhřezlou neměl? Protože vypadáte, že jste v kondici. Myslím, že hodně cvičíte a jíte zdravě. Ale mě plotínka bolela a vím, jaká je to bolest. Ona vyhřezlou plotínku nemá. Jste si jisté? 97%. Na 97%? Pojďme se vsadit. Dobře. Dobře. Kdo prohraje, vezme za druhýho týden směny. A nemůžou to být 2 týdny? Dobře. Ptám se naposledy, platí to? Platí. Tak máme dohodu. Tady není. Ani tady. Nissan, no. Vztekáte se, ale nebyla to legrace? Bavíte se? Nejsme tu pro zábavu, Nissan. To je pravda, ale... Podíváme se sem. Kutaji. Kutaji. Moment, jsme tu, můžete otevřít? Neotevřu! Kde pak? Přestaňte mě sledovat! Kutaji! Vidíte to? Ten kluk nás převezl. Dobře nám tak. Takže teď jsme tu zamčený. Fajn. A světlo tady vůbec nesvítí. Jenže já se bojím tmy. Nissan, přestaňte, co to děláte? Dost, uklidněte se. Bojím se tmy. Dobře, klid. Počkejte. Chvilku. Tak. Vidíte? A je to. No, sice nemáme svíčku, ale tenhle rentgen je taky moc romantický. Romantický. Počkejte. Proč tu nemám signál? Do prčic. Co se stalo? Nic. Jsi naštvaný. Co se stalo? Co asi, Ayla? Vytočila mě. Prohlásila, že je moje diagnóza chybná. A to před pacientkou. Jak mi teď má věřit? Měl si mě přeci vzít stranou a tam mi to říct. Máš pravdu, naprostou. Ale Ayla taková je. Někdy dokáže být pěkně otravná a jindy se s ní zase hodně nasměješ. Ale je to chytrá žena. Nikdy neudělala chybu. Co tím myslíš? To, že bys měl vzít v úvahu, co říká. Nedělá chyby. Ty mi nevěříš, Murate? Ještě nikdy jsem chybu neudělal. Tak tohle bude poprvé. Pil jste z toho? Ne, nepil. Tak já si to vypiju, když už jste mi to připravil. Tak bože, dej mi trpělivost. Víte, děláte chybu, když mě neposloucháte. Tak poslouchejte. No můj bože. Proč ho tak provokuješ? Je to zábavné. Ano, Šule? Vteřinku. Proč tu nemám signál, ha? Nedá se nic dělat. Jak můžete být tak klidná, ha? A co? Nic, Nissan, seďte. Je tam někdo? Maliku! Halo, jsme tady zamčení. Co blázníš? Co, Šule, proč bych pro boha něco takového asi dělal? Prosím tě, podívej. Můžeš mě poslouchat, netahej su do našich hádek. Dobře? Halo,
Mám slabý signál, zavolám ti později, ano? Kurate, promluvíme si teď. Musím zavěsit šula. Háje. Pane bože. Je tam někdo? Synane. Nisan? Co tu děláte? Znáš Kutaje? Nastražil na nás past a zamknul nás tady. Kutaj? Ano, Kutaj. On vás zamknul? Mhm. Dítě chytilo do pasti 2 dospělé doktory. Jo. Aha.